Tak, tady máme hodně zajímavou jizvičku. Je velmi nenápadná, vidíte ji tady. A vlastně pacientka mě na ní sama upozornila. Přímo ta jizva, když si ji vyšetřuju, tak problém nemá. Že necítíš nic zásadního. Tady není nic zásadního. Ani tady v jejím okolí. Ale jakmile jdu na tni, tady, tak popíšeš mi, co cítíš? Bolest, brnění v zádech, těsně vedle páteře, bod, který přechází až do kyčle. Ano. Takže tady je... Je to silnější. Je to silnější. Tak, vidíte, že já tlačím minimálně a už tohleto jí vyvolá bolesti v zádech, bolesti, které jdou do kyčle. Tohle je 5 let stará jizva, která není skoro vidět. Vypadá fantasticky, když se na ní podíváte, řeknete, na první pohled je to jizva bez komplikací. Není to pravda. Tady je srůst, který, když zmáčknu, podráždím, tak vyvolá specifické letité bolesti tady toho pacienta. Tohle je potřeba ošetřit. Jinak vám nepomůže nic. Nepomůže vám masážovat, nepomůže vám cvičení, nepomůže vám nic, pokud neošetříte tady toto místo velmi specificky. Děkuju moc. Konec.